Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z Alana Wake 2. Minule jsme konečně se dostali do dalšího overlapu po bloudění ve Valhalle, což je dům pro duchodce. A zjistili jsme, že Cynthia koraptnula toho Thora, nebo aspoň se snaží. Takže musíme vyřídit Cynthia a zachránit Thora. S tím, že oba dva by měli být tady. Cynthia pravděpodobně bude finální fight tohle chapteru. A doufáme, že Thor ne, protože by bylo docela škoda, kdyby Thor umřel. Ha, lampa. Bright Falls Record. Body of missing youth discovered in flooded bunker. Nora Hesberg. 15 let. Kdo je Nora? Still underground bunker near Valhalla nursing home. Počkej, tenhle bunkr je blízko Valhaly? On utopila se. OK. Nic moc, co se týče popisu. Z toho moc nevyčtu. Už jsme full. Holy shit. Fakt, že jo? Když víte co, počkat, můžu? Jo, já tady tež nemůžu dropovat věci, dobré. Just like Resident Evil. Ocean. View. OK. Kolik cest tady je? Mapu nemáme. Beware of drowned lady. Ah, shit. Uh-oh. Dobře, tak to ne. Na to kašlu. Varování mi stačí, nepotřebuju tady bloudit, kdo ví jak dlouho. Tak si ukaž, Cynthia, dělej. Tě nakopu do prdela a vrátím tě zpátky do domova, kam patříš. A dostaneš kaši a to bude jediné, co budeš žrát celý rok. Celé roky možná dokonce. Vypadá to, že designování není vaše silná stránka, to chápu. Ne všichni můžou být Ito. Kdo zná Ita, tak respektuje. Huh. Docela rozbitý, au, už se blížíme někam. Docela rozbitý, jo, tak to vypadá podezřele. Docela dost rozbitota tady vypadá, protože tady už fakt dlouho nikdo nebyl nikdy. Au, to jsou schody, já myslím, že tu sklouznu. Nevím, jak teda tady dole bude mít boss fight. Oh shit. Naval. Další heal. Au, oh, jo, nahodíme generátor. Gone too soon. To je tež asi o té holce. Tohle je co za borce? Emmet se vrátil ze záhrobí? Tak jo, nemůžem jít rožnuté. Kurňa, si musím dívat na screen. Jedem. Pojď. No, vážně? Předtím to šlo instantně. Teda instantně, předtím to mělo právě zpoždění dokonce. Teď najednou je to instant. Dobré.
OK. Nikdo nikde. Vypadá to, že už temnotě došli důchodce. Důchodci. Hustý. A to je jenom svět. Ha. Teď když... Oh shit, počkej, ono zmizlo úplně všechno? Může to přehodit zpátky? Může to přehodit zpátky. Dobré, jdem dál. Zajímavé je, že furt nikoho neslyšíme. Jakože neslyšíme si... Oh. Zas okolo jdem znova. Neslyšíme Cindy, neslyšíme Thora. Jo, ale vypadá to, že jsme zase na začátku. Protože to už je vylutované. Tak moment. Jo. Ale hlavně nám tady přibývá voda. To je hala v hotelu? Jak u Alana. OK. No shit. Konečně. Jsem čekal, když se zjeví ta babka. Tak jo. Takže typu, že tu musíme jít, aby jsme ukončili ten loop. Protože to je jediná cesta za prvé. Za druhé... Fuck me. Není žádné za druhé. Jdeme zpátky. A OK. To se mi nějak nezdá. Proč jdeš doleva? Wow. Tyva, já se tady ztrácím, počkat, co? Takže turma. Jo, aha, my jsme to obešli celé. Už jsme zase tady, na cestě dolů. Já jdu schválně pomalu, by the way, protože jak na mě něco vyskočí, tak nechci být úplně pojebaný z toho, že něco na mě vybafne. I když jestli mě to chytne pod nohama a stáhne do temnot, tak jako to bude asi jedno. Co je tohle za místnost? Huh. Locked. Jo. Nekecej. Zajímavý. Tohle jsem vůbec nevěděl, jo, já se jenom prostě procházím a dívám se okolo. Fúha. Je cool, že mě zásobují, ale... Kdybych to věděl, tak jsem... Mně nedošlo, že vlastně, když budu tady, tak asi nebudu mít moc jako možnost si vyházet inventář. Tu nic není? To je tak jako random slepá ulička. Tak to je nice. Jsem čekal, že tady najdu ten klíč, když už je to tak schované. Počkej, co to bylo? A to se mi jen zdálo. Počkej. Saragon too soon? Jo, Nora, dobré, dobré. Je to furt o té noře. Dobrý no, tady nic nebylo. Náboje a lékárnička, jako asi not bad. Ale ten klíč bych ocenil, teda víc. Asi bych se teda měl dívat, jestli nějaké ty ostatní venty se neotevřely. Takže nic. Zdež nic. Tve, kde to může být? Tady bude asi ten boss fight, co? Jako já úplně nechci jít dál právě, bych radši jako otevřel ten, tu skříň. Jo,
Že teď tak jako nad tím uvažu, možná že ta skříň je přesně to, co potřebujeme otevřít. Au, jo. Tak tohle ne, přejdeme určitě, to jsou bolt cutry. OK. Tak to je příběhové tím pádem. Bez bolt cutru, to už je snad poslední i klíčový item, co budeme potřebovat. No nic. Tohle vypadá na boss roomku. Mhm, určitě. Já si asi přehodím kuši, upřímně. Jo, ten klíč asi dropne z toho zmetka, co bude tady, protože tohle je cesta dál potom. Dobře, dobře. Tak jo, jdeme se bát, co vy na to. Au. Ha? Ha, ha, ha. Wow, tady toho je ale hodně. Klíče. Dobře, nebudu lhát. Čekal jsem fight. Další lékárnička. Fú, ha. Ti jako nešetří. S těma lékárničkama mě. Tak, tool kabinet. Konečně. Bolt cutry jsou moje. After all these years, I finally have them. Cut short. Haha. Funny. No nic. Počkej, a tady tohle nejde projít? To je jenom... Ne. Počkat. Já jako úplně upřímně do toho nechci střílet, protože asi nevěřím tomu, že je že je schopná to vyskočit. Mám nějaké mili? Já totiž nikdy nepoužívám jako mili, takže přemýšlím, jestli vůbec mám nějaké mili. Se jenom v rychlosti podívám, ale mám pocit, že nemám žádné milíčko. Nemám, dobře. Tak jo, vyplýtváme jeden náboj. Dobře. To jsem potřeboval vědět. OK, už si připadám lep. Jdi do prdele! Jak je to je být stanutý, si hraješ na Guna, vole, z Dying Light 2, hm? Nebo si myslíš, že jsi Muscle Guy, vole, z Dead Islandu 2, hm? Co si sebe myslíš, krávo pitoma? Škoda, že nešla vidět tady za tím oknem, to by bylo cool, jakože byste prostě věděli, že vás něco čeká, ale nevěděli byste, že to bude doslova hned teď, v tuhle minutu, sekundu. OK. Ty kokos, já jsem do ní vystřelil kolik? 7 nábojů? Ne. Blbo 7 nábojů, kdy teďko dobírám náboje, víc jsem do ní vystřílel. Nevidíš, že headshoty jsou efektivní. To je všecko? Tomu říkám zkrátka. No nic. Dost strašidelných ženských. Jo, ono mě to jako uzavřelo od tohohle, jo, ať se jako nemůžu odseď dostat, to je chytrý. Nevím, na co by to dělali, když už ty bolt cutry stejně máme. Konečně. To jsem potřeboval, tyjo. Miluju bolt cutry, ale na rozdíl od Residenta Evil vám to tady dali docela pozdě, což mě překvapuje. Vzhledem tomu, kolik zavřených dveří máte při cestě. Já už jsem tolik dveří přešel, že to až bolí docela. Úplně nevím, jestli se mi chce backtrackovat až na začátek hry kvůli tomu, ale asi to udělám, ale jako... otrava, jak říkám. Nikde? Ano, tak. To je všecko?
Nebo jsem do toho vběhnul moc rychle asi. Tak, kolik vody tu je teďko? No, tak to je cool. Už to mám po pás. Jak hluboko... Počkej, co je tohle za místnost? Jak hluboko chce žít? Jakože, když už skoro nemůžem se ani tady hýbat. Co, v každém loupu bude jeden enemák, aby to jako... Tohle budou asi nějaké léka... Počkej, to není lékárnička. Vykapni ty náboje! Kámo. Bugnuté náboje? Let's go. Dobrá, no. Tak mám smůlu. To trochu nedomysleli. Oh shit. Cynthia! Thor? Thor? On s ní fakt mluví, anebo to je jenom vzpomínka? Dobre, jdem dál. Game save. Jak se ta... O, oj, počkej. Mně přijde úplně divné ty to vlnění tady všeho. To je úplně zvláštní, mě to úplně znervozňuje. No nekecej. Nekecej. OK. Tore? Ne. Don't you fucking dare. Tor, I'm here. I'm coming. Uh-oh. Doufám, že se fakt nezměnil ještě. Musím je rychle zastavit. No, skutečná cutscéna. Sup, bitch. You took Tor. I'm here to take him back. Jak říkáš? I need to get the lights on to reach him. Oh, what the freak is this shit? She's trapped me at the bottom. What? I don't think I'm gonna make it. Where is she? I heard this coming. Oh, okay. Tohle je na nic. Neboj se, Tore. Já tě odsaď dostanu. Jen co se dostanu přes tuhle vodu. Nevím, jestli něco ve vodě, ale riskovat to nehodlám. Takovéhle věci, jak už známe, všichni ve hrách instakillují, takže... Rozhodně to nebudem riskovat. Stihnu to. Ty vole, běž! Já nevím, jestli tam něco je. A oh, můj bože, ona to bude celé obíhat. Jak ji mám zabít, pro boha? Hej, to vlnění je otravné jak cip, ale bez toho nejde nic vidět a vlní se to i ve tmě. Já se, víte co, já se bojím docela... Já nevím, kam přesně máme jít, my musíme nahodit... O můj bože, já vůbec nic nevidím. To slyším tamhle vzadu. Já nemůžu, víš! Kamo. Já jsem nemohl vylézt. Tady je ta šikmina, ve skutečnosti není šikmina, vole, ale stěna. Musíme skočit tamhle. Takže vždycky na co zamířím, tak to se začne vlnit, ha? Good to know. Ok, musíme tamhle. Já nevím, kolik mám času, protože ona je docela rychlá, Cynthia. Tak. Nepovídej. Oh, shit. What the fuck am I supposed to do now? Můžu jít tady doleva, doprava teda. Já nevidím nic. Tam nic není, kámo. Já zkusím jít doprava. Prosím, ať je tady cesta. Jo, dobré. Počkej, co tu nic není? To je ta nejhorší cesta, co jsem kdy viděl.
Jdi do prdele, ty mrcho stará. Tamhle se nedá dostat. Tam nic není, kámo. Takže jsem šel možná špatně, fakt že jo? Musíme jít tady do... Na druhou stranu. Tady tež nic nevidím. Tu nic... Není tu něco, podle čeho musíme jít, jako asi tady podle tohohle bych tipnul. A ono se to tady rozděluje. Tamhle dozad. Jo počkej, tohle je generátor. Tamhle to pokračuje dozadu. Já nevidím ale dveře žádné. Ani nic. Já nevím, jak se tam dostat. Do prdele. Počkej, tamhle je... Já nevím, jestli se mi to zdá, nebo tam je nějaká plu... Kamo, já nevím, kud mám jít. Dá se tamhle na to vyskočit, nebo ne? A i kdyby to šlo, tak co z toho já budu mít? Kamo, já nevím, jak to mám zprovoznit tady, nic z toho. Já se potřebuji dostat doprava, ale tady nejsou žádné schody, nic. Žádná cesta, nevidím žádnou cestu vůbec. To mě sere. Počkej, mám to. OK, to nešlo vůbec vidět. Počkej, tu nic... Tu nic není. Tu zase nic ne... Já si srandu. Proč to tu je, ty cesty, když tu není cesta dál? Oh my god, I'm gonna lose it. Dobré, musíme najít cestu jinam, jinak. Já, víte co, já na to přijdu a budu zpátky, protože absolutně nemám tušení, kudy musíme jít na to, aby se tam dostali, takže já tady zkusím trochu pobloudit a přijít na to, jestli jsem náhodou něco nepřidlil, bo tyhle dveře se otevřely, což je super, ale já si myslím, že musíme běžet tamhle dozadu a běžet jako vyloženě úplně daleko, aby jsme se dostali dál, problém je, že to bude nebezpečný, takže já to zkusím a budu zpátky. OK, někde jsem se dostal. Vypadá to, že tady dokonce šlo i vidět z druhé strany taky. Tady je nějaký generátor. Nevím, jestli je ten finální. Neslyším žádný zvuk, takže to bude asi ten finální, který nefunguje. Samozřejmě. Asi tak k tomu, když to udělám moc pozdě, jo? Ale když to udělám moc brzo, tak to zase nejde. I'm stupid easy, boy. Ještě vydrž, Tore, už jsem skoro hotovej. Oh. Slepá ulička. Epic. Můžu vlézt až sem, jo? Máš smůlu, Cynthia. Lekárnička. Wow. Není problém. Ne. Jsme skoro hotový. Co je tady toto všechno? Kurma, musíme jít tady dolů? Jako dál se mi úplně nechce. Já nevím, kurma... No tady nahoře nebude, bo to je světlo. No... Kde jsi ty ježibabo?
No, tenhle útok. What? Já vím, že vůbec nic nevidíte, ale tež ne. Jdi do říčí! Kámo, děláš si srandu? Co to má znamenat, vole? Můžeš... Já mám flary jenom. Ach jo, proč nemám... On mě to nechce nechat vybavit, děláš si srandu? Co to má znamenat? No jasně, že jo. Můžu, je tu něco vyvýšeného, na co se můžu schovat? Já se nevím, jestli se můžu schovat. Jo, já to, já ani nevidím, kámo, co to má být za boss fight, vole. Vole, no ona nejde přes to světlo skoro ani vyjet, potom najednou má ochranu, kterou předtím neměla, já nevím ani, co mám přesně, jestli jako mám svítit na ní. Dobré. Za prvé, vole, nechápu. Proč mám quickslotnutou zrovna fléru, vole? WTF? You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. No to jo, no. Jdem zabít tu mrchu, vole. Nechápu, to jsem vůbec nepobral, co se dělo, jako. Tak co? Kde jsi ty bestie? Co to je, vole? Už má obranu zase. Kámo, já nejsem schopný hitnout ten weak spot. No fucking way. Jsi mi stačil jí zaspamovat, vole. To si děláš srandu, vole. To byl úplně jiná verze boss fightu, než to předtím. To bylo stejné jak s těma dvěma idiotskýma policajtama, vole. Same shit, kámo. Funny as hell. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You help me get closer to escaping. Wake? Where are you? Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. Without the clicker. You can help. We must find it. I already have it. I can get it to you. But I have to understand. Did you write Logan into the story? Well, in danger. I need to get back. I'm writing a story. It's the only way. Then change the story. If this is the past, if this is you still in the dark place, then you can do that, right? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Logan is in the story. I can get him to change it. I have the clicker. I'll make him change it now. He had no right to do this to Logan. To my family. Tor! Oh, fucking hell. Are you okay? Hey, took your sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? You're right. Sorry. Thanks for helping out an old bastard like me. That's my job. Now,
I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. And I got answers. OK, akorát na to finišnutí chapteru, hej? Perfektní. Old Gods chapter. Tak jo, jdem zjistit, co nás čeká příště, shall we? Rovnou do akce, OK? Tak jo, to si už necháme na příště. Docela se mi líbí, jak zase jsem vyvážel ten boss fight, že poprvé mě úplně rozbila, ani jsem nevěděl, co se děje, a podruhé jsem jí naprosto rozmetal a ani nevím, co se stalo. Borka, vole, v druhém fightu vůbec nevěděla, kde jsem, vole, pomalu ani. Tam běhala, vole, pak jsem jí střelil šípku a že a dorazit glokem, vole. No way. Jo, tohle miluju, to je fady sčítka. Nečekal bych, že vždycky budou dva úplně rozdílné boss fighty, že jeden se mi bude úplně nedařit, protože nebudu vědět, co dělat. A v druhém, jakmile furt nechápu, co se děje, ale už to je trochu jako lepší, tak prostě rozmetám úplně ty bose. Jak říkám, to samé se stalo s těma dvěma poldama. Když mě se furt spavnovali a pak mě naběhli naraz, já jsem nevěděl, jak je mám zabít. A pak když se to stalo, tak se mi odpali jednou vybušninou, kávo, to nevymyslíš tyhle věci prostě. Což mi připomíná, že mám furt tu vybušninu a potřeboval bych ji už na něco použít. Jsem si schválně pošetřil na Sinti a ani jsem ji nepotřeboval. Dobré, tak jo, díky za sledování a budu se nás těšit zase příště. Takže se mějte a čus.